Tady je Patrik. Tady je Pája. Tady je Pája. A lidi, já dneska nebudu jezdit, bude jezdit jenom Pája, protože někdo mi zničil kolo, převážně střed. No, takže bude jezdit jenom Pája. A jdem na to, lidi. Yes. Tam. Co to dělat teď? Třeba na pek, na pek. Jsem předpocen. A tě vidí, tak jsem naskočil. Odjela mi deska. Znova. Vidíte, hrůza. Ne, to neposkočilo. Tak to musím vrátit. Lidi, tak to musím dát. Ne, ten pek přední do prdele. Yes, ale noha. Teď to dám. Ne, deska. Ne, to lidi musím dát, já jsem noob. Yes! Yes, lidi, jsem to. Co vám chudě ukázat teď? Třeba báro na ty namůžu. Druhý pokus. Yes. Tak třeba vyzkoušení radiusu. Lidi dneska nebudu jezdit nějaký extrém, se nechci zabít, protože v neděli jedu na tábor na rybářské, tak nechci být celý odřenej. A navíc mám měněný zuby dvakrát vyražený, se nechci znova vyrazit.